Jak Česko změnilo prezidentství Miloše Zemana? Nechám na vás, ať si vyberete kterýkoliv z těch momentů, negativní, pozitivní, jak vnímáte a v čem vnímáte tu největší změnu. A já začnu u vás s dovolením, pane senátore. Tak já myslím, že po tom, co nás celý svět obdivoval, když jsme měli prezidenta Václava Havla, tak jsme spadli o několik pater níž a ve mně osobně zůstane po panu prezidentu Zemanovi spíš kyselý pocit, protože on si v tom to svoje prezidentování vlastně využil k tomu, aby svým přátelům zajistil teplá místečka a vlastně využíval to k tomu, že jsem mstil těm, kteří mu kdy způsobili, jaké příkoří. On má výbornou paměť, takže jim to všem spočítal. A myslím, že to nebude zapsáno jako příliš slavné období. Vidíte tam něco pozitivního? Musel bych hodně namáhat hlavu, asi moc ne. Když jsem se pana prezidenta ptala, co bude ten jeho odkaz, on mluvil o ekonomické diplomacii. Jak vy se na to díváte? Já myslím, že ani to nebylo příliš slavné, protože upínal své touhy k Číně. Ukázalo se, že to bylo naprosto vedle a taky dlouho se nechtěl smířit s tím, že Rusko je vlastně nepřátelská velmoc. Všichni jsme tušili, k čemu to bude zpět a on opakovaně navštěvoval ruskou ambasádu a stýkal se se svými ruskými přáteli. Myslím, že po tom odhalení, jak to bylo skutečně s Vrběticemi, pro něho bylo velikým zklamáním. A potom to vyvrcholilo ruskou invazí na Ukrajině. Kterou on odsoudil, ale potom všem to byla, řekl bych, slabá náplast. Když jsem se ho na to ptala, tak jsem vlastně argumentovala tím, že jeho příznivci a voliči mu ten odsudek invaze ruské na Ukrajině nevěří a nevěří mu to ani ten druhý tábor, mezi něž se asi počítáte i vy mu to věříte? Já myslím, že není důležité, jestli mu to věříme. Já chtěl bych mít tu iluzi, že prohlédl a že se zachoval správně. Děkuji za odpověď. Paní předsedkyně Schillerová, jak Česko změnilo prezidentství Miloše Zemana? Bylo to 10 let, byl třetím prezidentem České republiky. Byl třetím prezidentem České republiky v novodobé historii, ale byl současně prvním prezidentem zvoleným přímo občany, což prostě dalo tomu prezidentství nový rozměr. Samozřejmě u nás prezident je omezen ústavou velmi v kompetencích, ale v současné době má obrovský politický vliv a lidé ten úřad prezidenta a vůbec prezidenta mají obecně historicky ve velké úctě. To znamená, že to, co řekne prezident, mívá velký zásah a já si myslím, že Miloš Zeman, já budu hodnotit spíš to jeho 10leté působení v těch pozitivních konotacích. On určitě hledal a nastavil nějaké mantinely tomu prezidentství nebo tomu prezidentovi volenému přímo občany, protože to by on vlastně první prošlapával tu cestu. A určitě jeho prezidentství bylo civilní. On byl člověk velice zkušený politik, obrovským přehledem, obrovským přesahem. S ním jste mohl vést debatu v podstatě na jakékoliv téma. On byl vždycky připraven. Já jsem s ním jako ministryně financí mluvila velmi často. On byl vždycky připraven. On přesně reagoval. To znamená, že on prostě dokázal oponovat. Možná jste nemuseli souhlasit s jeho názorem. Já jsem občas taky nesouhlasila, ale prostě museli jste v jeho názoru vzít potaz. A to já považuji za velmi silný moment. Když říkáte, že prošlapával tu cestu přímo volené hlavě státu, prošlapávali ale vždy dobře? Byl kritizován a velmi, velmi veřejnost těžce nesla to napínání ústavy. Často šel až na hranu té ústavy, hledal tam ty momenty, kdy může, nemusí, že tam nejsou lhůty. Byla tam řada silných momentů. Já jsem třeba velice oceňovala jeho výjezdy do regionu, já jsem oceňovala jeho ekonomickou diplomacii. Můžeme se přijít o to, proč se vlastně nedařilo až tak naplnit ty desítky, stovky miliard obchodní výměny s Čínou. Já si myslím, že to je hlavně tím, že jsme pro Čínu malý trh, že to má tyto pragmatické důvody. Ale on vedl řadu misí do Asie, on velice podporoval naše vztahy. Na Čínu se velmi orientoval, ano, byl tam několikrát, ano, a to úsilí bylo veliké. A to se úplně
nepodařilo a já si osobně myslím, že to je dáno tím, že jsme pro Čínu malý, poměrně nezajímavý trh. Ale on velice podporoval vztahy s Izraelem. Myslím si, že je jasné, že se postavil po vypuknutí agrese na Ukrajině, se postavil jasně na tu správnou stranu, to znamená na podporu Ukrajiny. O tom není žádných pochyb. No a pak tam byly určité momenty, které samozřejmě vyvolávaly kontroverze, vyvolávaly diskuzi jmenování Rusnokovy vlády. To už nebylo vlastně. A on sám v tom rozhovoru před chvílí přiznal, ano, že zatím byla snaha změnit politický systém. On řekl, že on, já jsem to poslouchala, jak jsem se měla do studia, měla jsem to ve sluchátkách a on řekl, že ty důvody byly pragmatické, že si jenom měl představit, že by paní Němcová byla premiérkou této země. Ale je otázka, jestli tady už skutečně nebyl na hraně ústavy. Určitě vyvolávali jeho výroky stran Vrbětic, ale myslím si, a já budu vzpomínat na tu spoustu i dobrých věcí, za které se postavil. Děkuji. Paní místopředsedkyně Kovářová, nechám na vás, co si vyberete z toho, jak a pokud vůbec podle vás změnil Miloš Zeman na hradě Českou republiku. Já na počátku musím říci, že Miloše Zemana, myslím, že nejenom já, vnímáme jako velkého politického hráče a myslím si, že měl velké předpoklady stát se velkým státníkem, což se mu ne vždycky dařilo. Myslím si, že ty změny, které proběhly za těch 10 let za Miloše Zemana, vidím asi 3. První, ukázalo se, že přímo volený prezident, má-li dost tatek vůle a řekla bych i zlé vůle a slabého protihráče v premiérovi, tak se pak může stát jakýmsi polodiktátorem, to za prvé. Polodiktátorem? Ano, samozřejmě. Potom pak ustupoval Andrej Babiš, neustále ustupoval Miloši Zemanovi a to si myslím, že se otočilo, když nastoupila Fialova vláda, tak si myslím, že se to změnilo. Rozumím. Mohla bych můžete, ale já se jenom zastavím potom u toho slova polodiktátor, kde to vidíte. Ano, potom řekla bych také, že se ukázalo, že naše demokracie není zcela usazená a že ne vše je samozřejmě v ústavě. Proto je důležité, aby byly dodržovány ústavní zvyklosti a určitá politická kultura, což si myslím, že pan prezident se někdy pohyboval na hraně. A myslím si také, že je důkazem toho, že šíření strachu, někdy i rozdělování společnosti může mít skutečně vážné důsledky pro společnost. Tím se zhoršuje a stěžuje řešení problému a celkově bych řekla, že to oslabuje jak pozici vlády, tak i pozici prezidenta. Na druhé straně, pokud mohu říci, co se rozhodně nezměnilo, že jsme demokratickým právním státem, zůstali jsme členy Evropské unie, členy NATO a samozřejmě, že velmi oceňuji, že v závěru se Miloš Zeman postavil na stranu Západu v postoji proti Rusku. A v neposlední řadě musím konstatovat, že pan prezident nastupoval s velkými zkušenostmi jako premiér, je velmi inteligentní, sečtělý a vzdělaný. Škoda, že se takto jaksi nestavil do té role po celé období až na konci a myslím, že konec toho jeho volebního období proběhl důstojně.